Pěkné odpoledne, vážení a milí posluchači. Dnes máme pátek těsně po 17. hodině. Datum je 11.9.2020 a já vás vítám u pořadu, ve kterém vystoupí náš milý host Monika Piloni. Voláme Itálii. Moniko, slyšíme se? Zatím se ještě neslyšíme, musíme ji vytočit, abych samozřejmě pozdravil. Ale jak slyšíte, tak Martin je vedle mě. Hezký odpoledne, vážení posluchači, tak my zavoláme Monice. Jestli nám teda neuteklo, protože nějaký ten host nám zmizí. Tak doufíme, že pak bychom Itálie to museli být jenom my. A já jsem zvědavý, jestli teda slyšíme nebo neslyšíme. Mimochodem, no, já vás slyším. No, výborně, Monika je tady, takže já tě, Moniko, vítám v pořadu, který je věnovaný tobě, Itálie, novinkám z Itálie a všemu, co se kolem toho točí. V Itálii je těsně před volbami. Jak vypadá celý ten proces, Moniko, s volbami u vás? Co vlastně se tam děje? A zajímala by mě i souvislost s napadením Salviniho, o kterém si dávala vědět, jak na Facebooku, tak na Messengeru. Takže my jsme informovaní, ale jak to vlastně probíhalo? Bys byla tak laskavá a přiblížila nám tu situaci. Ano, tak co se týče teda předvolební kampaně, tak samozřejmě, jak jsme zvyklí, tak Salvini nelení a jezdí po celé Itálii. Má spousta schůzek každým dnem, takže v tuto chvíli je v kampani. Včera předevčírem byl v Toskánsku. Já jsem se s ním setkala v Benátkách na ostrově Murano minulou sobotu. Bylo to výborné, skvělé. Bylo velký horko, takže máme jednu společnou věc se Salvinim a to, že se potíme teda neskutečným způsobem, když je vedro. Nicméně to bylo velice zajímavé, samozřejmě jsem mu předala tak jako vždy, když mám tu možnost se s ním vidět, pozdravy z České republiky, ze Slovenska a od fanoušků a že mu držíme palce a tak dále. Nicméně 9. září byl Matteo Salvini v Pontassieve v Toskánsku, to jsou vlastně místa nebo místo nedaleko od Florencie. Okolo Florencie jsou vlastně Florencie v takové jakoby díře a okolo jsou vlastně různý, je to taková pahorka, těna můžu říct, nevím. A Pontassieve je právě v jedněch nedalekých místech výše položeno jako město a tam se procházel Salvini po ulici, okolo měl své příznivce, nedaleko se konala taková i jakoby proti manifestace proti němu, ale tam bylo opravdu jako pár desítek antagonistů rudých klíšťat, jak my říkáme, protože bohužel Toskánsko je kraj, teda je to rudá zóna, která teda postupně díky Salviniho lize začíná se jakoby přetrhávat. Zelenat. A získáváme vlastně ty zóny, získáváme tam spousta příznivců, takže samozřejmě tam ta nálada je velice nervózní těch teda, kteří tam doteďka vládli a jsou tam teda docela častá i napadení na petičních stáncích a teda buď slovní a někdy se teda dostane i jakoby na ruce, když to tak řeknu. No, nenapomáhají tomu ani nijak často i administratoři vlastně města nebo lidé, kteří pracují na výborech, jako třeba v tomto případě v Pontassieve, je starostka, jmenuje se Camarini a ta hned
ještě před tím Salviniho příchodem vlastně na stránku, na FB, na Facebooku stránku asociace Pontassieve Futura, to by mělo být jako asociace Pontassieve budoucnosti, tak ho tam jako prostě uvedla jako nevítaného hosta ve městě a tím právě přidala motiv právě k nenávisti. Další věc, která, teda když se dostanu úplně hned přímo na to, na tu agresi, tak je potřeba vědět, že ta Salviniho liga se musela dokonce na poslední chvíli změnit i zvolené místo, kde si předplatili v jedné restauraci Sunset, si tam předplatili asi 50 míst na jakoby oběd prostě se Salvinim. No a ten majitel té restaurace, bylo mu vyhrožováno smrtí a různý neskuteční urážky a výhrušky, tvrdé výhrušky, takže nakonec musel ten oběd jakoby zrušit a tím pádem vlastně přišel, že jo, o peníze a o práci ten den. Je to dost neskutečné a neohleduplné od těch rudejch klíšťat, nevím, jak bych je jinak nazvala, abych neřekla něco ještě horšího, protože když si představíme, že právě podnikatelé v restauracích měli velice špatné období, kdy museli být zavřeni, takže i tato restaurace byla vlastně celé 3 měsíce zavřena, tak měl možnost aspoň ten majitel restaurace vydělat, mít teda jistý výdělek ten den za 50 obědů, tak ho prakticky takhle z jeho spoluobčané zrušili vyloženě a je to úplně nechutné tohleto chování. Ale to je v Toskánsku dost běžné. Nicméně teda dost... Ano. Já jsem jenom chtěla říct, že říkáš rudá klíšťata, ale mně to tak přijde, že jsou to takový spíš fašizující prvky a že spíš by to měly být hnědá klíšťata, protože to, co dělají, tak mi připomíná situaci v Německu, co se dělo kolem NSDAP, ty jejich praktiky, tak oni je vlastně přejímají. Takže jenom taková moje poznámka k tomu těm rudým klíšťatům. My je nazýváme rudýma, protože jsou to samozřejmě, je to taková ta rudá levice, který teda takový ty neomarxisti, části to jsou vlastně ty sociální centra, jak říkáš ty, tam se samozřejmě často zapojuje Antifa, říkají si antifašisti, že jo, ano. A tam prostě se volí a volilo do teďka, do nedávna se volilo v Toskánsku zásadně, prostě se volila levice, demokratická strana, komunisti a tak dále. Tak to víš, jim jde o peníze, že jo, paní starostka se cítí být ohrožena ve svém postavení, proto vlastně bude tady dělat cokoliv proti Salvinimu, aby nedej bože se nedostal na radnici a ona nepřišla o svoje pašalíky. No a hlavně ona jako už se takto vyjadřuje dlouho vyloženě, protože furt jako by upřednostňuje takový ty aktivity právě jako pro Afriku a že chce prostě, aby Pontassieve byla městem jakoby přijímání a aby to bylo barevné město a tak dále, takže je úplně mimo. Jasně, úplně. Kolik jich má doma? Žádnýho, že jo? Jako, no, tady to žádný, jsou lidi, no, který akorát takhle... V hlavě vyhrabaný, jak já říkám. No a k tomu napadení, Moniko. Co se týče toho samotného napadení, takže Matteo Salvini vlastně procházel teda městem, okolo něho byli jeho příznivci, samozřejmě tam byla i policie, no a tak se tam do toho hloučku jeho příznivců nachomítla tato dívka, rodačka z Konga. Ano. A najednou z ničeho nic ho chytla pod krkem, roztrhla mu vlastně on nosí pod košilí růženec a provázek s křížkem,
Ten jeden ten dal Salvínovi farář z Cava dei Tirreni a ten druhý dostal od jednoho františkánského mnicha. A tak ona vyloženě prostě se pověsila mu na ten krk a roztrhla mu tyhle ty dvě vlastně růženec s tím křížkem a rozervala mu košily. Ano. Jo? A teď prostě na něj do obličeje ukazovala prstem a úplně jak smyslu zbavená, do obličeje úplně tamhle vyvalená, já tě proklínám a furt já tě proklínám, jo, než jí teda, to byl mžik, jo, protože samozřejmě jí hned odloupla policie od něj, že jo, a táhli jí teda na služebnu a tam bylo vidět vlastně, jak ona ještě i na ty policajty, jak je mlátí sebou dokola pěsti a jak se tam zmítá, jak smyslu zbavená, takže vlastně i ty policajti, oni vlastně řekli, že byla v jasném stavu úplně nepříčetnosti, nepříčetným, no, oni tomu říkají změněný psychofyzický stav, jo, no a takže opravdu jako to bylo dost nepříjemný. Je fakt teda, že se tam i některý lidi zachovali velice jakoby slušně, například právě z druhého patra paní volala na Salviniho, že jako to s tímhle absolutně teda nesouhlasí, že sice ona nesouhlasí s tou jeho politikou taky, jo, že má jiný názor na politiku, ale že toto opravdu jakoby odsuzuje a že jestli chce, takže mu samozřejmě nabídne i kávu, jo, takže jo, a takhle by to mělo být. Každý máme právo na nějaký svůj názor, máme o tom diskutovat, máme si o tom mluvit a ne jako dojít prostě vyloženě na nějaký agresivní chování. Takže vlastně jemu se nic nestalo, odnesl to teda ten roztržený růženec a ten křížek a vlastně ta košile, to je na vyhození. No. Další věc, teda samozřejmě jsem pátrala teda potom dál, jako co z toho vyjde, no policie teda usoudila, že ta konžanka nepatří k těm antagonistům, který tam stranou jako se snažili o něco, jako je protest, a že prostě je to náhoda, no ale je to opravdu hodně zvláštní teda tohleto napadení. Dále jsem pátrala v tisku a přišla jsem teda na to, že přímo je tady napsané jméno, takže agresorka je Aurien Fatuma Bindela, která se narodila v Kongu 18. října 1990 a už déle žije teda v Kontasieve. No a podílí se na různých akcích neziskovek pro zabývajících se teda na projekty solidarity vůči Africe, že jo. Jako dost teda si myslím, že jedna z věcí, která je teda opravdu hodně, jak bych to řekla, gráve, jak tomu říká. Předělám větu. Ona vlastně v tuhletu chvíli dělá, jako v rámci, tady je možný dělat jakoby v rámci jakoby civilní služby, třeba pro magistrát nějaký určitý úkony, jo. Ano. Je určitých prostě pár míst, který každý rok nějakým způsobem se teda vyhlásí. Vyčlení a, pro to. A může se, mladí se můžou prostě přihlásit. A takže ona byla zařazena do toho projektu Škola životní prostředí a institucionální komunikace. Ano. A což je teda opravdu, když si představíme, jak ona se zachovala, co udělala, co si vůbec dovolila udělat, napadnout veřejně dokonce politika, tak si vemte, že ona je v nějakém projektu, kde teda se stýká s dětma, s veřejností a není schopná se vůbec
Jo, jako opravdu nenecházím slov. A nejhorší ještě na tom je to, že vlastně tohleto je ten, tyhle ty projekty jsou placený dokonce z peněz daňových poplatníků, takže my ještě platíme za to, že ona tamhle někde může kdykoliv teda tím pádem prostě takhle vybouchnout. No, no. Jo. Je to mentálně labilní jako člověk. Opravdu, je. No, je to opravdu, doufám teda, že po tom, co udělala, nebude teda moc pokračovat v tomto projektu, protože já už v tomhletom případě bych jí teda k dětem a vůbec takhle jako do prací s veřejností nepustila, protože je nebezpečná. To určitě. A hotovo už, jak, jestliže, protože není normální, aby člověk se zachoval takto, jo. Jako člověk může mít zášť, můžeme si povídat mezi sebou prostě, jak nám vadí určití politici, jak nám vadí určití lidé a prostě zůstaneme tady třeba mezi náma, řekneme, to je blbec nebo tohle, ten se nám nelíbí a tím to prostě hasne. Že jo? Ale nemůžeme prostě jít, ať je to či sebevětší grázl třeba, řeknu takhle, a fyzicky ho napadnout, ano. To prostě nejde. Že jo? Ano, to nejde. To byl útok, osobní útok labilního člověka, který skutečně nepatří mezi děti, a ještě bych spekulovala, jestli náhodou nebyla pod nějakými návykovými látkami, protože to je takové, bych řekla, skutečně ona byla úplně mimo byla. Ano, byla mimo. Ano. A to nás právě napadlo a dneska jsem zaslala článek do Protiproudu, právě co se tohoto týče, že tady se spekuluje taky, jestli se nepokusila právě o černou magii, že jo? Ano, ano. Protože by tady právě rozhovor, který já jsem celý přeložila s jedním vlastně antropologem a expertem na afroamerické synkretické náboženství. Ano. Jmenuje se Andrea Bocchi Modrone a ten právě se k tomu vyjádřil, že ho to také hned napadlo. Jako on říkal, já, jako když se na ní podíval, tak podle něj prostě podle toho, jak se zachovala, tak ji vidí jako člověka, který nemá všech pět pohromadě, jo, že prostě mimo. Ale jako samozřejmě o tom hned popřemýšlel, protože vlastně jsou tam veškerá taková ta znamení, jako nejdřív je to třeba to právě přetržení růžence, ano. Na který se lze jako na té magické úrovni pohlížet jako na talisman ochrany a proto to gesto lze při pozorování optikou černé magie interpretovat jako já rozbiju tvoji ochranu, zaútočím na tebe svým bohem, který je prostě nadřazený, že jo. A je tam i kultovní agrese, vlastně jakoby druhý aspekt jejího chování, který teda by se dal jakoby analyzovat nebo říct prostě opovrhuji tvým bohem a tvým vyznáním. Ano. No a v tom výkřiku já tě proklínám, je to gesto, které prostě rozruší každého bez ohledu na to, jestli je věřící nebo ne. Z lidského hlediska může rozrušit, protože samozřejmě v každém případě osoba se cítí ohrožená a je to opravdu těžké verbální násilí, protože to není pouhá urážka toto už, jo. Prokletí znamená apelovat na vyšší sílu, aby vám bylo ublíženo, aby ta síla vám ublížila. Takže opravdu je to velice, velice závažné. Teď jsem našla to slovo, které jsem chtěla použít předtím. Je to velice závažné a i když samozřejmě říkal, že co se týče teda analýzy jakoby celý těchto chování, těch různých kmenů a tak dále, že jo, tak to může být jaksi
různě i pomatené, zmatené, protože všechno to souvisí právě s těma kmenama, který žijou na určitém území a určitě a chovají se určitým způsobem. Ale v každém případě, co se týče kultu Gokonga, existuje tam postava jediného boha Zambiho, který se však nestotožňuje s křesťanským bohem. Jak se tomu děje například v Jižní Americe, to poznamenal teda ten vědec, což je taky velice zajímavé. A ještě jsem k tomu chtěla říct, že v tom Kongu tam je to stále velice rozšířené to právě praktikovat černou magii a nejenom v Kongu. Ale my tady máme třeba příklad ještě z roku 2013, kdy vlastně otec, tenkrát nejdřív ministryně pro integraci, my jsme říkali, že to byla ministryně pro dezintegraci a posléze teda ji uklidili do Europarlamentu, protože i ta její strana PD, demokratická strana, už si s ní nevěděla rady, tak tu Cecil Kyenge vlastně uklidili do Europarlamentu a tam v roce 2013 proti senátorovi z Ligy její otec udělal taky to stejné gesto, provedl v Kongu tuto černou magii proti němu, proklel ho, protože právě Roberto Calderoli tenkrát se o jeho dceři jaksi deblaze vyjádřil, že jo. Takže tam už to, ty rituály vůdu, tak to už máme právě s tím zkušenost, teda v tomhletom případě. Jasně. Takže to je tak nějak jako celý, nevím potom, jak to půjde dál, samozřejmě ona je nastřena, že jo, na útoky teda veřejných činitelů, ano, to ano. Je vidět krásně v tom videu, jak tam do nich kope a pěstma, jak prostě, jak smyslu zbavená a samozřejmě na útok na veřejnou osobu. Takže to se dovíme, uvidíme, jako kolik samozřejmě už má za sebou nějaký ty neziskovky a nevím co všechno, který se samozřejmě za ní bijou, jo, který nechtějí odsoudit to její gesto, přičemž teda co se týče jako politiků, jako takových teda těch vyšších levicových, tak ty teda se vyjádřili jako v tom smyslu, že každá agrese je odsouzení hodná, ale jako ona sama třeba se vůbec nechtěla ani jakoby omluvit a řekla prostě, že nechce mluvit o Salvínim a se Salvínim a vůbec a po telefonu se jí snažili jakoby dovolat, tak prostě a říkali oni, že je to dokonce, že má dokonce vysokou školu, jo, tady v Itálii, že si udělala vysokou školu tříletou. Aha. Jo, takže jsou noviny, které ji vychvalovali, že jo, a jsou noviny, které prostě popsali, co se stalo, takže to vždycky potom, my už to známe, že jo, které noviny, jak se ke komu klonějí. Tak oni opravdu budou využívat tady ty členové třeba nějakého klanu skutečně tu magii a všechno možné, protože to patří k jejich kultuře, nepatří to do Evropy, ale tím, že jsou tady takhle přiváženi, že v takovém množství se sem dostavují, tak prostě oni to tady zkoušejí, ty svoje praktiky. A doufejme, že to nebude účinné, že Salvini má daleko větší ochranu. Mě trošku teda vadilo, že když už jsme u fyzické ochrany, že ta ochranka, že vůbec neměla jí pouštět až do takové blízkosti. Já vím, že Salvini je velice hodný člověk, je přátelský, ale před těmi volbami je ta situace taková vygradovaná a jak vidíš, tak prostě bude docházet nebo dochází k takovýmhle excesům, že nějaký maniak se prostě rozhodne tímto způsobem někoho poškodit, aby ono taky jde samozřejmě i zase o to místo, o to, že v těch neziskovkách, kde jak pracují,
chtěla bych teda to vidět, ty výsledky. Je to taková umělá zaměstnanost, aby ti lidé teda měli nějakou práci. Na druhou stranu v Itálii je spousta Italů nezaměstnaných, takže je to prostě taková velice složitá situace. Já bych k tomu dodal jenom jednu věc, že by mě zajímalo, jak by se asi tvářila, kdyby si něco zkusila takového před časem, teďka ne, ale před nějakýma, já nevím, třeba půl rokem nebo rokem na nějakého politika v Americe, kdyby si to takhle zkusila ta mladá žena. Tak si myslím, že by asi policie zakročila, že by se divila, jak by se dusila. No jo, jenže tady máme ty demokratické, že jo, režimy, tak když je nějaký tam ten extremista na té správné straně, tak ten se tak jenom tak odvede, no a ještě dostane pochvalu, jo. No, ale jako dílo. No, právě taky, no, jsme o tom mluvili, že jako naštěstí neměla v ruce nůž třeba, že jo, mm-hmm. Protože jako to byl okamžik. Ano, je to opravdu, bylo to překvapující, ale ono se s tím musí počítat, Moniko. No, ono je to taky hodně těžký, víte co, s tím matem. Přesně jak ty jsi řekla, on prostě je zvyklý, on chce být s těma lidma, on prostě má potřebu toho osobního styku, protože, a co si budeme povídat, já jako, když jsem byla třeba v sobotu, že jo, tam v tom Muránu, tak jako to se nedalo, že jo, člověk se snaží mu být co nejblíž, tak jsem tam taky vedle sebe měla ochranku, tak nakonec jsme šli spolu, už se mi smál, ale on zase věděl, jako že já jako nejsem ten člověk nebezpečný, že k němu patřím, a jo, ale taky ze začátku, než mu to řekli, tak jako mě chtěl hned jako dávat stranou, že jo, no ale jako oni to nemají lehký s matem, on jim uteče, protože tamhle vidí tamhle třeba starou paní s otevřenou náručí, no tak on jde obejmout, že jo, prostě to je mžik, jo, jako ta ochránka s matem Salvínem, to začali mít všichni bílí vlasy, jo, z něj, jasně. Ale on to myslí samozřejmě v dobrým, no, ale není to vůbec žádná sranda, opravdu, jako tohleto gesto, to bylo opravdu takový jakoby upozornění na to, co se mohlo stát horšího, že jo. Ale i on teda sám hned bezprostředně po tom ataku vlastně řekl, že to vypadalo, že ona vyloženě se soustředila na ten růženec, na ty symboly, který pro něj, pro ní museli znamenat fakt jako ty talismany, prostě ochranné talismany. A ono to vypadalo opravdu, že se soustředí vyloženě na ně, aby prostě mu je strhla. Jako jo. Nehledě na to, že ještě přidám teda minulej rok, to psali v today.it, ona, tato konžanka, když vystupovala ve Florenci, snad mám takovej dojem, z dopravního prostředku nebo na nádraží, tak snad někdo na ní plivnul a zakřičel na ní prostě, ať se vrátí domů, jakože, že prostě tady černý nechtějí, jo. Mm-hmm. A takže z toho udělali halo, že jo, samozřejmě já teda na nikoho bych nikdy neplivla, a to ani náhodou nějaký takový vyloženě chování neprovozuji a nepodporuji, protože na tohle mají být legální cesty, že jo, na tyhle ty věci, ale ta starostka právě tam v tom momentě, kdy teda zase, že jo, napsala na Facebook prostě, že se jí teda zastává a že to je kvůli tomu, že politika, pravicová politika, speciálně kvůli tomu, co tamhle prostě podle ní jako rozesívá nenávist a násilí, a přitom má v ruce právě růženec, jo. Mm-hmm. Takže tohleto těmahle slovama prostě se jí zastala a že prostě chce mít potesieve, že jo, barevnou a tak dále. No nicméně i tam by se dalo vlastně samozřejmě spekulovat o tom, že by si to mohla spojit s tím, že právě
za to, že na ní někdo tamhle někde plivnul, tak, tak prostě a ten dotyčný, že chodí tamhle s růžencem, tak třeba by mu, třeba, že mu ho chtěla jakoby strhnout. Nicméně to se můžeme jakoby domnívat s tím, že Kongo je teda známo právě těma praktikama a nejenom Kongo, že jo, to se děje i v Nigérii, Nigerijců je v Itálii přes příliš, dokonce tam má kořeny přímo velmi silná a nebezpečná nigerijská mafie, tak jako nedá se to, nedá se říct, že by to nebylo tak nebo tak, no uvidíme, jestli tak v tom oni tam mají to čarodějnictví. Nějaký... Já, my jsme viděli dokonce, jak se těch videí různých je na Facebooku a na internetu spousta, to ale samozřejmě. Viděli jsme z Afriky záběry, kdy doslova umlátili spoustu lidí a nakonec na ně dali větve, zapálili to, protože to byly údajně čarodějové nebo prostě, jo, takže se jich báli. Tam to funguje, no, tak, že když místní šaman neboli čaroděj se mu zachce vašeho majetku, tak stačí, když on se náhodou zeptá, teda, jestli mu ty ten majetek dáš, tak se ti vyplatí mu ho dát, protože jinak on ti právě označí za čaroděje a buď tě teda lidi sežerou, a protože v některých místech ti vytrhnou, že jo, ty různý orgány, které pro ně, jako když budou jsou sněděny, tak znamenají teda buď plodnost, nebo peníze, nebo zdraví, a nebo sílu, že jo. A to i v Itálii se našli kolikrát lidi zakopaný, kterým chyběly nějaký ty orgány. Takže tady prostě oni to praktikují i tady na území Evropy. A takže to u nich je to prostě součást každodenní rutiny. Prostě kanibalismus v Africe existuje a to je a ty ten, rituály, to je ten multikulturalismus. Oni ty rituály totiž na ně oni ty rituály na ně totiž platí, oni si jich bojí a oni tomu věří. Takže oni si i myslí, že když to udělají toho bubáka na nás, že my to budeme brát jako tak vážně jako oni a budeme se třást prostě a budeme jakoby dělat všechno, co teda oni dělají jakoby pod tou pod sílou magie, že jo. To se dělají rituály prostitutkám, než přijedou na těch lodičkách, to se dělají rituály prostě těm různým, že jo, rozestavěným těch spícím buňkám a tak dále. Oni jsou všichni, jakoby mají ty iniciační vlastně rituály do té mafie a tak dále. To když řeknete tamhle před Černokem Žužu, tak, který pochází z té subsaharské Afriky, tak jako to byste se potom divili, jako jak se na vás podívá, protože to je ten jejich bubák, kterýho oni se bojí, se jmenuje Žužu. Mm-hmm. No v každém případě se to dá kvalifikovat celý ten akt jako zastrašení Salviniho. Asi jo. Moudrý nebo rozumný člověk si tohle dokáže vysvětlit a já myslím, že Salvini, byť je to nepříjemná epizoda, tak se jde dál a on se tak na to i dívá, že prostě se musí jít dál bojovat, to je nejdůležitější. Protože u vás ty volby, my už jsme to říkali několikrát, budou kolikátého, Moniko? To bude teďka... 20. a 21. září. A 21. září. Jakým způsobem u vás volíte? Jsou tam možné, protože to jsou teda vlastně volby krajské. Ano. Jakým způsobem je tam možný i třeba korespondenční volení nebo přes internet a nebo klasické, prostě, že fyzicky člověk musí být přítomen a dát lístek do urny? Volební. Ano, tak u nás se volí ještě klasickým způsobem, musí se teda osobně člověk dostavit a musí vlastně vhodit ten lístek do té urny. Italové, kteří volí teda v cizině přes ambasádu, tak ty mají čas do 15.9. museli dostat poštou lístky, které potom posléze musí teda být do toho 15.
na konzulátu, aby to je poslední den, aby se to stihlo poslat, přeposlat sem. Je to zajímavé, že i vlastně tady do těch krajských voleb se dá volit přes ty konzuláty. Já nevím, jak je to tady u nás, jestli teda jenom... Ne, víš, takhle, my tady máme, ještě to jsem neřekla, my tady máme právě ještě do... V tom stejném termínu se volí právě o snížení stavu vlastně poslanců a senátorů. Ano, ano. Takže oni budou volit právě, ty ze zahraničí budou volit, tohle to budou v tomto referendu, jakoby. Ano, referendum. Budou volit toto. Mm-hmm. Takže, samozřejmě Italové v ten samý den budou volit taky teda jak do krajů a i ty, který nemají ty krajské volby, tak stejně půjdou k urnám, protože musí se vyjádřit, co se týče toho snížení počtu poslanců. Mm-hmm. Jasně, takže jsme to jasně teď vysvětlili, jakým způsobem se volí a co se kde bude volit, protože je to pravda, že ne ve všech krajích tyto krajské volby budou probíhat. Tam je to postupně. My už jsme s tebou, myslím, asi dvoje zažili. Bylo to někde v dalších těch destinacích. A já nevím, jak je možné, že teda je to takhle postupně, to je, čím tak se to různý, učuje? Protože někde padne ta krajská vláda dřív, že jo, třeba. Aha, někde ano, třeba ano. Jako v těch prvních volbách, které jsme teda spolu zažili, co se týče krajů, kdy teda Marke vlastně měl předčasný teda ty krajské volby, protože vlastně ta džunta, jak tomu říká ta administrace vlastně toho města, levicová PD, demokratické strany, tak tam byly podvody, takže to padlo a tím pádem se předčasně volilo a tak dále. Stane se to prostě z různých jakoby motivů, tak nakonec z toho nejsou vlastně krajské volby jednotně pro všechny kraje, pro všech 20 krajů. Tentokrát tento rok se volí vlastně v 7 krajích teďko. Ano. Takže v 7 krajích ještě chybí ty volby, které budou měly být v květnu, ale byly teda na to září kvůli tomu covidu přehozený. Ano. A tak doufejme, no, jako vypadá to dobře, bych řekla, dokonce některý kandidáti mají až třeba Zája ve Venetu, ten má úspěch přibližně jako 70-73% mu dávají. Jo. Tak on je taky velice schopný. No, jako byl zvolený jako nejschopnější, nejlepší vlastně krajský prezident celé Itálie. Ano, jeho reakce... A to odhlasovali i na jihu, jako jo, pozor. No, tak mě také, když my se o něm velice často bavíme a moc se mi líbí a i to, jak reagoval, jak pomáhal vlastně lidem, když začala ta korona krize, tak mi to připadalo, že skutečně to jeden z mála lidí, kteří fakt myslí racionálně a hlavně s tím, on to bere tak, jako že je to služba, nikoliv, že to je pro něj jenom post, který on nějak využívá, ale on to bere fakt jako službu lidem, což je úžasný. Ano. No a když opravdu. Jsme... No, jako moc se mi líbí. Moniko, posuneme se kousek dál a sice na jih Itálie, na ostrov Lampedusa. Co se tam děje, prosím tě? Lampedusu máme dost často, tady probíráme. Jak to tam vypadá? Tam ta situace se velice vygradovala právě tím, že je ten ostrov takhle vystrčený a v podstatě největší invaze vlastně těch migrantů, co přijíždějí nebo připlouvají na lodičkách. Jak to tam vypadá na Lampeduse? Ano, tak bohužel přistání na Lampeduse stále pokračují v tichosti médií, se dá říct. Včera v noci prakticky policisté poprvé projevili netrpělivost a projevili solidaritu s obyvatelstvem. Ty policisté se postavili na stranu obyvatelstva, sundali si přilby
Ano. A kteří samozřejmě to jejich gesto jakoby odměnili hlasitým potleskem. Ostrované prakticky protestovali proti tím novým přistáním migrantů a blokovali vlastně přesun do toho hotspotu. Ano. A nejdřív vlastně ty lidi křičeli na ty policajty, jakože měli byste být s námi, nechraňte ty lidi, kteří k nám doráží nelegálně. Takže jako je vzývali. Tam opravdu ta policie udělala to gesto, že se opravdu postavilo na stranu obyvatelstva a sundali si ty přilby. Mm-hmm. No, takže ale jak to tam... Jako už to degraduje, toho přistání je opravdu hrozně, hrozně moc. Už jsme 11. je 11. září a my máme tady 1281 příjezdů a to jenom proto, že bylo mezi tím i na začátku září špatný počasí, jinak by jich bylo víc, že jo. V srpnu chci připomenout jenom, že v Itálii máme stále ještě máme stále ještě nouzový stav, jo, až do poloviny října, mám takový dojem. Mm-hmm. Takže jsme v nouzovém stavu, takže on by neměl správně, teda když už teda budeme brát teda ty zákony, jak jsou, tak by správně přece neměl přijíždět vůbec nikdo, že jo, když jsme v tom nouzovém stavu teda, který přesně samozřejmě tak, je úplně zbytečný a nemá vůbec jako ani bejt, jo. Ale to je jedno. Takže to máme 11. září 1281 a to mluvím jenom o těch, kteří přijedou na lodích, jo. Ano. Nemluvím o těch spousta, který přichází tou balkánskou stezkou přes Slovinsko. Ano, jasně. V srpnu jich připlulo 5326, v červenci 7067. Je to strašný, teď my máme vlastně od začátku roku, od ledna 2020 do září 2020, do 11. září 2020, protože to je ke dnešnímu ránu, ke dnešní 8. hodině ranní, máme 20 624. My máme víc než za stejný období v roce 2018. Jo. Takže jako je to opravdu neskutečný, ta vláda opravdu to podporuje, protože to by v žádném případě nebylo možné, aby v nouzovém stavu k nám přijížděli migranti. Nelegální migranti, mluvíme vždycky a jenom o nelegální migraci. Vláda hlavně nechce nic dělat, protože kdyby tam poslala nějaké lodě, nějaké vojsko, aby bránili hranice Itálie, ale tak by ne. Se dívali asi v Berlínu nebo Bruselu by se dívali prostě na Conteho skrze prsty, takže to on samozřejmě nechce, zřejmě si ještě má zájem vybudovat nějakou kariéru a nechce si ničit svoji budoucnost, tak klidně obětuje celou Itálii. Moniko, už někdo spočítal, kolik celkem už bylo těch migrantů, kteří přijeli do Itálie. Existuje nějaké celkové číslo, kolik to bylo lidí? No, je to po rokách, jo, takže je to po rokách. Počkej, vydrž. Tady se podívám tu ty dáty, protože mám tady před sebou ministerstvo vnitra. Takže když se na to podívám úplně zpětně, oni to tady udělali takže podíváme se v lednu 2000, takže v roce 2000, ne, tady to je vždycky jenom k tomu měsíci. Aha, tak ona to ta Lemurgerze trošku změnila, no tak to si budu muset teda vytáhnout ze svého archivu. Každopádně teďkon tady mám na vybranou akorát za to stejný období, ano. ve kterým se nacházíme. Mm-hmm. No. Ale no, tak ono se o tom moc nemluví, protože to číslo bude prostě obrovské. Ne, no ano, protože já na to teďko koukám.
Já jsem si vždycky totiž, jak spolu mluvíme, rozklikla. Já si vždycky ukládám tak jako dvakrát nebo třikrát za týden ty denní vlastně posuny, hodnoty. protože ty denní potom nebudou vidět, jo. Ano. Ale jako je to dobrý prostě si dávat tyhle ty věci do archívu. A 31. prosince, takže za rok 2017 jich je 119 369. Ano. Tam jsem se podívala na prosinec. Podíváme se, tady máme ještě dál 31. prosince. No, 2018, to tam bylo půl roku tam byl ten Salvini. Vlastně v tom roce 2018 půl roku tam byla ta předešlá vláda. A od 1.6.2018 do konce roku tam byl Salvini, tento okamžitě, jakoby to si pamatujeme všichni, ano. Tento okamžitě zatrhnul a tam má 23 370, jo. A je to teda, koukám, od 1. ledna do 31. Ano, takže rok 2018. Rok 2018 je 23 370, půl roku Salviniho v tom je, jo. Ano. A těch půl... A skoro celé to číslo je za půl roku, co bylo předtím, jo, protože opravdu projelo málo. Jasně. No, tam potom byly v tom ty roce 2019 začal vlastně přebrat. Ta vláda, ta koaliční partneři začali vlastně na schvál posílat stejně ty lodě, a i když on s tím nesouhlasil, tak on teď třeba něco přijímal, ano. Jo. Ale řekněme, že ten první půl rok jako to bylo opravdu razantní. No, ale samozřejmě můžu to připravit na příště, je jich opravdu hodně. Jako počítalo se přibližně 700 tisíc asi za celý tohleto období, ale počítám od toho roku 2013 asi na konci roku 2013, kdy to prostě začalo a vlastně celý ten rok 2014, 15, 16, 17, ten byl 18, nejhorší. To, no. To bylo tak nějak těch 700 tisíc dokonce, jo. No, takže... ono to, a to ještě samozřejmě tam jsou i nějaké další pohyby, které nejsou úplně jasně spočítané, takže ono to je to určitě milion lidí, minimálně je to milion lidí. No určitě, protože tady jako právě do této statistiky počítají právě z bárky. Je tady napsané přímo z bárky. To znamená, to jsou moři. Ty, kteří se vylodili. Jo, kteří se vylodili. Takže a máme ty, tady další cesty. Po pevnině těch není málo, takže ty opravdu, těch je opravdu víc než dost. Jasně, balkánská no, cesta. Ale jako velice mě potěšilo to, že už jako opravdu postupně sleduji, že jako, jak už jsme o tom naposledy a ještě i předtím mluvili, že jako opravdu v těch lidech to začíná fakt jako bublat, začíná je to trošku jako více zvedat teda z těch židlí a z těch pozic, jako mě se to netýká a tak dále. A je to pěkný, teda jsem ráda za to, jak se teda i ty policajti takhle zachovali vlastně vlastenecky. Ono se to stalo jakoby včera, jo, jako mezi já jsem, 9. 10. Já jsem viděla jedno video z Milána, ale to už je staršího data, kdy se zachovala italská policie obdobně, kdy tam byly demonstrace proti vládě a policie také si sundala helmy a v podstatě vyjádřila solidaritu s těmi lidmi, kteří vyjádřili protest vůči vládě. Takže to tehdy jsem ocenila, protože když se to srovná s Francií, jak tam teda se chovají policisté třeba vůči žlutým vestám, kdy to je skutečně brutální, jakým způsobem tam ty lidi masakrují. No, ve srovnání s tím, co se tady dělo v listopadu roku 89, tak to byl čajíček, hlavně, že se o tom mluví.
Takže se vrátím do té Francie, tam teda to bylo hrozný, tam poražení i staří lidé, invalidé, no prostě masakr. Tak jenom dávám klobouk dolů před tímto přístupem, který vyjádřili policisté na Lampeduze, tu solidaritu. My jsme s policistama jako lega, jsme s nima neměli nikdy problémy, naopak. My jsme vždycky měli policii na naší straně, protože my jsme vždy bojovali za policisty, aby měli lepší podmínky. Ano, ano. Dokonce nynější senátor, tehdejší teda ředitel vlastně autonomního syndikátu policie, ten skoro div neumřel v hladovce, protože ho nechali přes 2 měsíce. Vůbec ta vláda nereagovala, ne. Policajti měli schnilý helmy, prošlý vesty, v jakým neměli ani benzín do aut, nic, jo, takže jim tý vládě, to byly tenkrát, že jo, Partito Democratico, ta demokratická strana, ty levičáci a ty neměli socani, že jo, a to jsou oni dohromady, sami oni nevědí. Tak ty těmto úplně prostě bylo jedno, ale tamhle vylezl nějaký migrant na střechu, že tam bude a do 48 hodin už bylo vyřešeno, jo. Mm-hmm. To je absolutně neskutečný. To je neskutečný. Takže ty policisté nás vždycky chránili, my na jakoukoliv vlastně, protože my demonstrace, naše manifestace se odvíjely vždycky na náměstí, kde byla tribuna, kde prostě politici promluvili a my jsme si to poslechli a nikdo na nás nemohl, protože jsme procházeli policejním kordonem od autobusů, který nám tam zastavovali, postupně najížděli, odjížděli, takhle jsme se i vraceli, že k nám najížděli, aby k nám teda ty antagonisti a ta antifa nemohli, takže jako u nás prostě úplně v pohodě, jako s malejma dětma, že jo, a v žádném případě nic, jako a čisto, úplně čisto prostě po nás vždycky. Mm-hmm. Nikdy jsme nic nerozbili, nikomu, takže jako ta policie s náma byla vždycky úplně v pohodě. Naopak, když bylo horko, tak ty, co stáli v tom kordonu, tak jsme jim dávali i vodu, aby se mohli napít. Ano. Jo. Tak já si myslím, že také oni nemohou zapomenout na to, jak ta situace jejich zoufala, co se týká vybavení, se změnila, když byl Salvini ministrem vnitra, kdy on dbal o vlastně ty své podřízené a víš, když někdo oceňuje tvoji práci a pomáhá ti, tak jak on jim teda pomáhal ve všem, tak takové věci se nezapomínají a já myslím, že ta policie prostě toho Salvini ho miluje, ať si říká, kdo chce, co chce a oni jsou vděční a nezapomenou mu to. A to je velký ne. bonus právě tedy i pro Légu jako takovou, protože myslím, že policie bude podporovat ve volbách právě Salviniho. Tak přesně tak, jako samozřejmě až na nějakých pár výjimek, no, někde dávno třeba v Neapoli, jo, ale a někde jinde, to je normální, že jo? Ale opravdu velká většina naprosto, nehledě na to, že když on opouštěl vlastně svůj úřad, tak tam normálně bylo vidět i jako lidi, kteří tam prostě vyloženě tam byli dojatí, jo, prostě když on odcházel, to bylo vidět, to jsem měla jedno video, kde opravdu hele, měli kolikrát vyloženě úplně mokrý oči, jo, prostě, protože to všichni to, co se stalo, brali jako jedno obrovskou, ne, jak tomu říká, nespravedlnost. Nespravedlnost a ránu. Určitě. Takže doufejme, že se policie Itálie dočká někoho, kdo bude kompetentní a ne, že to bude opět pod vedením ženský, protože já jsem jedna z žen, která říká, že ženy do politiky nepatří. Ono to chce opravdu pragmatické myšlení a jenom málo kdo je toho, teď mluvím o ženách, schopen.
nebo málo ano. která. Bohužel tam ty emoce hrají velkou roli a právě ženy se velice často řídí svými pocity místo, aby si situaci zanalyzovali a jednali pragmaticky. A bohužel v té politice je to vidět, proto já se domnívám, že feminismus je velká škodná vůbec pro nás, pro všechny. Já jsem zastánce klasických a konzervativních hodnot. I když... Já bych ještě... No, povídej. Ano, můžeš. Abych nezapomněla, když tady mluvíš o těch ženách, tak samozřejmě mě bylo jasný, že tady narážíš právě na Lamorgese, na tu ministryni vnitra, tak samozřejmě, kdyby měl ministerstvo vnitra a vlastně imigrační politika fungovat tak, jak má, tak se nám tady nestane, jako se stalo třeba, myslím, že to bylo 5. září, kdy v Salso Maggiore Terme v provincii Parmy 17-letý Maročan znásilnil 90-letou paní. Jo. Hmm. To jsou dnes, a tohle není jediný případ, kdy prostě tyhle ty mladý ucha z Afriky znásilňujou takhle starší ženy. Tady vlastně tenhle ten Maročan viděl paní, že je na zahradě, tak využil toho a vlezl jí do bytu, kde teda něco kradl. Bohužel ona ho teda přistihla in flagranti, že jo, no a co se stalo? On jí znásilnil teda tvrdě, ta teda křičela, takže potom přiběhl soused, co se děje. Naštěstí ano. Slyšel někdo, no ale ten už měl vykonáno, že jo, a už utíkal, takže ten ho viděl, velice dobře ho viděl, ale neznal ho a byl natolik jakoby příčetný a pohotový, že ho udělal jeho fotku. Jasně. Jo, mobilem. No a samozřejmě zavolali policii a všechno, takže potom ho samozřejmě ho chytili. A jako tohle to jsou neskuteční věci, které se dějí, děje se toho ve všech regionech italských, od severu na jih. Minulý rok ta třeba stejně stará paní odnesla v Messíně na Sicílii, ale další, že jo, těm se to stávalo hodně v Milánu, když ráno do parku šli, že jo, třeba s pejskem, že jo, mají nějakého malýho. Ano. Většinou ty starší paní, že jo, no, tak ten taky jako je tak nějak jako nebo chrání, že jo, no, nějaký čivava, no, ale jako to jsou strašné věci, které já prostě nedokážu vůbec pochopit, co to musí být v nich, co musí být v nich, že nejenom, že prostě jí neokradou a třeba, já nevím, někdo třeba strčí, že jo, nebo tak, jo, ale že prostě jedou i znásilňovat. Teď to není nic lidského prostě v těchto lidech. Ne, to je animalismus, skutečně jsou zvířecké způsoby a ti, jestli se dá říct lidé, oni se totiž nebojí. On se nebojí, on prostě ví, že nebude po zásluze potrestán, protože ti bílí jsou vlastně slabí, oni se nebrání takovému násilí adekvátně, což by se mu teda třeba stalo v té Africe, kdyby tam zneúctil nějakou tak rodový klan, ho prostě zabije. Tady se mu to nestane. Takže oni si prostě troufají čím dál víc. Jo. A jakmile ta Evropa bude ukazovat svoji slabost, no tak proč by to nedělali, že jo? Mně to připadá skutečně to takový zvířecký, no ale co k tomu dodat, jo? Je to tady takhle nastavené? Ano, je to problém právě toho, že tady se, jak bych to řekla, že tady vlastně funguje ten falešný jakoby pravdoláskařství a vůbec nejsou adekvátní tresty právě na tyhle ty
migranty, protože já si nedovedu představit, kdyby nějaký Ital chytil tamhle Salviniho pod flígrem, když to tak řeknu, co by se dělo, jo? To už by dneska prostě byly plné noviny, že tamhle bude prostě sedět a že bude tamhle ten zrychlený proces a bude prostě ve vězení, protože když to udělá Ital, anebo když to udělá Evropan, tak prostě ten metr je jiný. Je jiný prostě a to my vidíme každý den. A ještě k tomu dodám, než bude přestávka, že možná tenhlekrát máme při nás i to nebe, protože se stalo teďko tenhle ten týden, když paní Lamorgese mluvila na té jejich levičácké akci, na těch jejich oslavách, tak se otevřelo nebe, puklo a všichni museli běžet a pryč, protože to byl takovej slejvák, že na nikom nezůstala nic sucha. Ano, tady takže se to vlastně rozpustilo. V Praze také tady dopadla jedna akce obdobně, jo? Že byla rozpuštěna vzhledem k počasí, no. Tak byl takový prch, že museli, že přímo pak následoval úprk. Takže no, ale tam bylo vyloženě, to šlo jako všechno, že jo, a promluvila Lamorgese a fakt puklo nebe a už to jelo. Ano, já to vidím, že to tak mělo být, jo. Že si to plně zasloužili, protože to, co dělají, to je satanismus a toto byla odplata. Takže budeme pokračovat po přestávce, Moniko, máme tady další témata. Podíváme se ještě potom na šítské oslavy, jak probíhaly v Itálii. Už loni jsme o tom se bavili, tak letos to opět, že jo, to je každý rok. Ano. To probereme, podíváme se ještě na další témata. A druhá polovina je také určena vám, vážení posluchači, kdy můžete zavolat do studia Kladno. Martin vám řekne telefonní číslo, můžete si ho napsat, pokud ho nemáte. A za 4 hodiny se uslyšíme a budeme pokračovat. Martinku, ty tam řekneš to telefonní číslo? Ano, já řeknu telefonní číslo jako obvykle. Takže my si teďka dáme přestávku a... No tak ho řekni. Telefonní číslo je 731-908-213, abych ho samozřejmě řekl po přestávce, ale řeknu ještě jednou 731-908-213. Takže děkujeme a za 15 minut se uslyšíme. Tak, vážení posluchači, posloucháte Svobodné rádio. Nejdřív jsme tady měli hudební novinku skupinu Good Shape, Take My Love. Je to skupina z 94. roku, z takových skupin, která vlastně vydala jedno album. Nicméně na rozdíl od skupiny Lunatic, nějak prostě ta skupina se dá poslouchat. A jinak tady byla směs hitů. Nicméně my tu dneska máme pořad s Monikou Pilony. A já už teďka předávám slovo hlavní aktérce Soně Zikmundové. Takže já děkuju, prosím. Martine, a my voláme Itálii. Moniko, slyšíme se? Tak. A už vyzváníme. Monika ještě není na drátě a doufáme, že to bude jenom chvilka a uslyšíme se, abychom mohli pokračovat v druhé části pořadu s Monikou Pilony. Moni, slyšíme se? Ano, slyšíme se. Ano, já tě vítám v druhé polovině pořadu, který patří tobě. A novinkám z Itálie. Takže moc mě těší, že tě tady zase mám. Vážení posluchači, můžete telefonovat. Martin vám ještě jednou zopakuje telefonní číslo, protože tato druhá polovina je vyčleněna i na interaktivní pořad. Takže telefon číslo ještě jednou 731-908-213, ještě jednou telefon 731-908-213, takže... Takže já děkuju. A my tady máme další téma, Moniko, a sice šítské oslavy v Itálii. Je to takové multikulturní, protože Itálie je křesťanská země, všichni ji tak známe, nicméně vzhledem k obrovskému množství migrantů a lidí z různých částí světa, je tam i hodně muslimů. Takže víme, že šítové a samité, šítové mají svoje oslavy a na rozdíl od křesťanských, kterým bylo bráněno
vzhledem ke covidu. Vzpomeňme Velikonoce a další důležité svátky, na nebe vstoupení Panny Marie a tak dále, tak tam prostě je stát vlažný a obává se, aby se lidé nenakazili. Když to u těchto muslimských svátků, tam všechno probíhá jako při starém, tam žádná omezení nejsou. Bohužel je to tak, naposled jsme byli svědky takovéto události v Miláně, abych to teda řekla přesně, tak jednalo se to 30. srpna, kde v Miláně teda oslavovali Ašuru. Miláno má bohužel teda pro imigrantsky smýšlejícího starostu, takže podle toho to tam taky tak vypadá. A tím pádem dostávají vlastně migranti a islamisté, když to tak řeknu, muslimové, různé možnosti. Bohužel, jak jsi správně řekla, spousta procesí křesťanských se teda musela odložit. Nicméně ono to, já nevím teda, kdo všechno viděl to video, který jsem dala na Facebook, ale ono je to opravdu dost jakoby, když to vidíte, dost jako to rezonuje, jo? Protože máte vlastně velké náměstí před hlavním nádražím v Miláně. A teď si vemte, že jste turista a vůbec nic netušíte, ale i tak, i místní člověk samozřejmě. A teď vyjdete nějakým, teda zřejmě vás navedou na nějaký vedlejší východy a teď prostě nevíte, jestli jste v Islamabadu anebo jestli jste prostě v Milánistánu, jo. Tam bylo přes 200 lidí a samozřejmě modlitby, ty jejich vlastně různý zpěvy a já nevím co všechno. A teď jako jsou i videa samozřejmě i z jiných let, kdy tam vidíte prostě to procesí, jak to jde za, oni pouštějí tu jejich hudbu, že jo, velice, velice nahlas, takže to rezonuje a teď vidíte prostě ty jejich standardy různý a opravdu to ve vás by jakoby cítíte takový nepokoj, jo, protože prostě cítíte to, jako není to naše. A potom, co všechno vidíme, co se kde děje, tak prostě lidi opravdu mají obavy. No, mají strach. Když to vidíte takhle ještě masivně, že jo? Ono jich stačí, když je jich pět prostě různě, třeba těch Pákistánců, že jo, to máte věčně, že jo, teď v Benátkách, že jo, když jsem byla, tam je taky dost těch prodejců, u těch různých stánků, teď je tam prostě vidíte v té jejich košili noční, že jo? Jo, a prostě zastavíte se nad tím, jo. Mně osobně se stalo, že jo, ne teda tu minulou sobotu, ale ten týden předtím, že mě tam obtěžoval pákistánský prodejce, který mi tam prostě do obličeje vyloženě vrážel furt ty selfie tyče a byl bez roušky a div ne do obličeje, div mi tam neprskal, jo, no, takže to jako prostě, to už jsem se tam na něj rozkřičela přes roušku, tu jsem měla prostě roušku přes celou hlavu a brejle a nevím co všechno, že jo. Ano. Kdybych měla skafandr, jak si dám skafandr, prostě bylo to opravdu strašně nepříjemný, bylo to dotěrný a ale vůbec, jo, ta rezonace vůbec vidět ty jejich akty takhle v ulicích našeho města, ale zase říkám, dvojí metr, křesťané ne, muslimové, nebo ať jsou to šíti, nebo sunité, tak ti ano. Jo, tohle to mi vadí prostě. Není to absolutně sloučitelný s tou naší kulturou, náboženstvím. Kulturou. Opravdu ne. Jo, a
No, když se podívej na sever Afriky nebo na Malou Asii, to všude byly vlastně křesťanské státy, pak sekulární státy, no a nakonec jsou to muslimské státy. Konkrétně třeba Libanon. To byla taková východní výspa, která se podobala Evropě. Byl to multikulturní stát, ale hlavně křesťanský, a v současné době prostě je to stát muslimský, a to platí i o severní Africe a o dalších prostě regionech, a to už nemluvím o Asii, o středním východu a i dálném východu směrem teda jako dolů, kde skutečně ten islám poráží ty původní náboženství a vítězí nad nima, protože je agresivní. Protože je tam cítit to násilí, a to je přesně to, o čem jsi mluvila, že jsi se tam necítila, ani ty lidé se necítili dobře, protože on v podstatě je nebezpečný. Jo, pro nás, pro křesťany je nebezpečný, tak je to tam psáno v Koránu, tam vyzývají dokonce k zabíjení káfirů, což jsou teda lidé, kteří nevěří nebo nejsou v islámu, nekonvertovali do islámu. Takže ty mají plné právo se cítit ohrožení. Ještě chci říct k tomu jednu věc, že vlastně my jsme svědky toho, jak vlastně ty naše tradiční obchody a obchůdky mizí, a v centrech měst, kde jsou ty památky, kde je ta historie, že jo, protože tam vlastně z centra, tam vždycky jsou ty nejstarší vlastně domy a tradice, a kde vždycky byly ty tradiční, já nevím, nějaký třeba cukrárny, nebo v Itálii třeba piadine a i pizza a to. A teď tam vidíte, jak vlastně se to mění a jak tam rostou kebabárny a dám do toho i ty McDonaldy a ty různý, ať jsem spravedlivá, protože jako mít na každém rohu McDonald mě prostě deprimuje, mě se to prostě nelíbí a hotovo. Jo. A teď prostě vy tam ztrácíte to svoje pouto vlastně k té kultuře. Oni vám ho berou i tím, jak právě se nepodporuje ta místní kultura jako taková, tradice. Není tam podpora vlastně toho podnikání v tom tradičním vlastně trendu, jo, kdy prostě vás obklopuje vlastně to, co je vaše, ale ono už to tak není prostě. Já to teda hodně cítím, protože si hodně všímám věcí okolo mě i každých změn a vadí mi to. Tak je to také o tom, že je to vlastně, jsou to lukrativní místa, kde se vydělávají peníze, a tam se jedná i o to, že majitelé těch domů, kde potom jsou ty kebabárny a podobně, tak podlehnou tomu, že jim někdo nabízí lepší peníze za pronájem. A to ti italští obchodníci, kteří musí hodně počítat a nemají za sebou islámskou obec anebo korporace americké, tak samozřejmě jsou v nevýhodě. No a je to vždycky o penězích, kdy ano. Ti pronajímatelé prostě dají přednost tomu, kdo jim zaplatí. Ta situace je v podstatě i tady u nás. Když se podíváš do centra Prahy, tak je to naprosto stejné. Prostě korporace a nebo pak kebabárny a tak to je. Jo. Tam prostě to centrum je takhle okupované. A mně se to také nelíbí. Ono se to ještě speciálně teda, co se týče těch kebabáren, tak ono se to potom váže na to, že právě okolo toho rostou právě ty různé zóny, kde vlastně okolo se stahují právě pouze oni, ti Arabové anebo migranti, a stává se a ta zóna začíná degradovat. Jo? Takže to není jenom tím obchodem,
ale i tím vlastně, že se tam stahují okolo, že vytlačují tito migranti. Když se třeba podíváš v Padově, když vylezeš z nádraží, tak samozřejmě první věc, co uvidíš, je ten obrnění vůz, že jo, s těma dvouma vojáka a se samopalama. No a podíváš se přes ulici a teď vidíš, že tam celá jedna zóna je vlastně okupovaná severoafričanama a další zónu, kousek zatím, mají vlastně subsaharská Afrika, jo. A rozmohlo se to tam tak, že najednou z ničeho nic, celkem nedávno, dá se říct, se tam na protějším rohu objevila prostě africká banka, jo. Takže... Jo, se ta zóna vlastně roztahuje a svým způsobem se přizpůsobuje tím, těm, kteří tam vlastně dlí. Ano. Všem, kteří o tom rozhodují, kdo tam bude a že se teda bude tímto způsobem islám tady šířit a vůbec i ta africká, když řeknu nekultura, tak by se do té Afriky měli jet podívat, aby viděli, jak to tam vypadá, protože já mám pocit, že ta civilizace, a tím mám na mysli i všechny památky, ke kterým ti nově příchozí nemají žádný vztah, tak jim vůbec nebude vadit, když to zapálí, jak budou to ničit, protože tam prostě není ta kontinuita na předky a Evropani by si tohle to měli uvědomit, že ne vždycky ty peníze jsou úplně tím, co nejvíce potřebují, protože mnohdy potom jim jsou na nic, protože už nejsou ve svém prostředí a o to prostředí prostě přijdou, o to životní prostředí, které je naše, tak my si ho musíme chránit. A to zase o té slabosti, kterou já vidím teda za vším, a peníze a slabost. Ano, a já k tomu jenom to dám, že ten, kdo si myslí, že vydělá spoustu peněz na tom, že pronajme právě nějaké ty nemovitosti v centru právě těmhle těm, já řeknu, migrantům, jo, ano. Tak si musí uvědomit, že velice záhy ta jeho nemovitost ztratí na ceně. Takže on tím vůbec nevydělá. Ano, protože do takové zóny a do domu, kde jsou oni, tak to jako i kdyby chtěl, najednou potřeba peníze nebo z jiných důvodů to chce prodat, tak to opravdu prodává velice těžko anebo velice lehko, ale zase za malý peníze samozřejmě někomu třeba zrovna, který třeba nějakým způsobem přivandroval. No jasně. No, a že jo, všechno se vším souvisí, jo, je potřeba si nějakým způsobem to dobře rozmyslet. Ono opravdu dneska je taková dost těžká doba, když se podíváme třeba jenom co se týče zaměstnanosti, jo, tak třeba tady zrovna jsem na mě vyskočila statistika, že za ten druhý trimestr v Itálii máme o minus 841 000 zaměstnaných lidí během jednoho roku vlastně. Takže ono ještě to přijde, ještě bude hůř. Takže já jsem dokonce do toho ještě další. Četla někdy, že to bylo asi 800 pracovních míst, která jsou ohrožená, nebo už prostě ti lidé teda přišli tam o práci. Vůbec to nebude žádná legrace. My jsme o tom mluvili, že vlastně do určitého data nesměli v Itálii propouštět, ale teď už je ta situace taková, že se propouštět může. Je to tak nějak? Ano. Takže to bude narůstat. Asi to ještě to, no tady máme napsaný minus 841 000. Ano, jo. Ano, to je ono. Takže to je ono. A nehledě na to, že myslím si, že to ještě není prostě to úplně nejvíc, myslím si, že to, že bude decisivo, že bude polovička října, že ta bude taková ta indikativní, protože ono spousta vlastně lidí, co má různý ty třeba továrničky nebo různé výrobny, obchůdky, cokoliv, jo, tak oni, co jsem tak nějak s hodně lidma mluvila, tak
a i co teda ke mně přišly informace samozřejmě od jinuť, tak polovička toho října je taková, že čekají, co bude do té půlky, než to teda, jestli teda ještě vydržej, anebo jestli to prostě pustějí. Mm-hmm. Ano, ono se čeká na to, jestli nějaká ta půjčka z té Evropské unie nepřijde, ale ono to bude trvat velmi dlouho a neustále vlastně se tam ještě dohadujou, protože to je moloch, který nedokáže nikdy nic vyřešit a vždycky vlastně přichází s nějakými restrikcemi nebo přijde s něčím po funuse, to znamená pozdě, on nedokáže aktuálně a akčně jednat tady ten úřad Evropské unie. Já ještě znova teda zopakuju, já vím, že se teda furt opakuju, ale kdyby tady ta vláda chtěla, tak ty peníze najde, protože peníze na ty karanténní lodě ty najdou ano, vždycky. Ano, máš pravdu, naprostou pravdu, ale u nás je to něco obdobného. Takže Moniko, my tady máme telefonát, Martin ano. Ho bere. Tak, slyšíme se, hezký večer. Martin, čau, tady Leoš Bučky a zdravím Soničku Zikmundovo a především zdravím Moniku Piloni do Itálie. Děkujeme. A já bych chtěl totiž připomenout to, že zítra máme velký den setkání Svobodného rádia, tak pochopitelně Monika sice nebude tam a nebude tam ani Zdeněk Jitrat, takže bychom měli je přímo z velké dobré je pozdravit a já budu velice rád, že po 11 měsíci, že se všichni uvidíme, protože to je opravdu dlouhá doba, protože co vím, tak naposledy to bylo 12. října loňském roce a to bylo zrovna v den, kdy byl pohřeb mistra Karla Gotta. Takže Martin, pokud vzpomínáme tady mistra české kultury, tak ke konci pořadu bys tam mohl šupnout nějakou tu písničku od toho Karla Gotta, si připomeneme jeho. Jasně, jasně. Pokud to stačíme všechno probrat, protože my, jak víte, tak my vždycky končíme úplně, až tak já nevím, úplně na doraz. Takže pokud nebudeme moc dlouhý, tak si něco od Karla Gotta pustíme, to není problém. Jasně, no a připomeneme, protože to byl opravdu mistr české kultury, jako jo. A Moni, já se tak poslouchám té Itálii a to se ještě možná zavoláme příští týden, protože to bude těsně před těma volbama a já hlavně držím palce na všech čtyřech končetinách, pochopitelně, aby to té Itálii opravdu ty volby tam dopadly super. A velice dobrá zpráva je i pro mě to, že máte na straně italskou policii, protože to je velice dobrá zpráva a já si myslím, že ta policie by mohla být velkým příkladem i pro naše policisty tady v České republice. To by mohla, to skutečně. Máte pravdu, Leošku. Děkujeme za zavolání a v této souvislosti děkujeme. Samozřejmě zveme všechny naše posluchače na 6. sraz Svobodného rádia na Velkou dobrou, který se koná 12.9., tedy zítra od 13 hodin, s tím, že už od 11 hodin tam budeme přítomni v nějakém počtu. Je tam možné i si objednat na jízdce, je tam parkoviště, je to takové poměrně hned vedle dálnice, takže i ten příjezd tam je docela snadný. Takže naše pozvání pro všechny naše posluchače. Samozřejmě roušky sebou, ano, protože... Ano, to jsem na Facebooku aj, jo, nenom... že... přijdou i dřív, aby si mohli tam dát i oběd, protože té restauraci ve Velké dobré se opravdu velice dobře vaří. Ano. A jinak i s těma rouškama i pro ty, kteří tomu nevěří, tak je doporučujeme, protože jinak bychom mohli také přivést do velkých problémů právě ty provozovatele restaurace, kteří nám tam umožňují ten pobyt a to bychom velice neradi, věřte tomu, že tam přijdou i lidé, kteří tady potom půjdou a kterým by se velice hodilo, kdyby ta situace nastala. Nepatříme mezi skupinu, která si může dívat, co chce, jo, takže si takhle. No, tak jako musíme trošku toho přemýšlet, že jo. To je jasné. Tak můžeme mít jakýkoliv názor.
Akorát teda tam jednu věc, mrzí mě teda, že tam Monička tam nebude, protože... To nás taky. Je moc božnou, protože to je milionová... milionová ženská, Monička, a hodně pracovitá. A chci ještě poděkovat Monice Piloni za to, že nám poskytuje velmi perfektní informace ano. o dění v Itálii. Takže Moni, ještě jednou díky moc a budeme na tebe zítra jako myslet a opatruj se, ať hlavně, ať vám ty volby tam dobře dopadnou. A co se týče napadení toho Matea Salviniho, opravdu mě to mrzí, jako co ta migrantka udělala, nebo kdo to byl, jo, protože, ale nakonec buďme rádi, že to všechno dopadlo dobře, že Mateo je v pořádku, teda no. Samozřejmě. Ale držíme moc mu palce. Krát, jenom a, abych teda taky tak. řekla za veškerou pochvalu obrovskou, tady se skoro rodím, ale opravdu budu na vás zítra vzpomínat, já budu ráno na petičním stánku, protože samozřejmě právě motivem, proč já tam nebudu, je to, že máme to předvolební období a my jako aktivní členové ligy, u nás se tomu říká militanti, musíme být aktivní a vykazovat samozřejmě činnost. A nejenom, že samozřejmě nás do toho nikdo nenutí, my to tak cítíme, takže tento rok se to prostě dostalo do toho období před těma volbama, to se nedá nic dělat. Jasně. Já, samozřejmě. Maličko, a v každém případě ty volby jsou stejně velmi důležité, hlavně i pro nás, jo, protože ano. jak se to bude vyvíjet v té Itálii, jo, tak de facto se to může odrazit i potom celé Evropě. To určitě. Jo? Je to evropská hranice, určitě. Ano, přesně tak, ano. Takže jo, já nebudu zdržovat dál a ještě jednou říkám, držím pěstí jako Itálii a ty volby opravdu velice dobře dopadnou. A Moničko, jo, a doufám, že se brzy zase někde uvidíme. Ano, děkujeme a my taky. Budu se těšit. A všichni posluchači Svobodného rádia, já vás všechny zdravím a zítra vás chci vidět ve velké dobré. Tak jo, těším takže, se na vás. Mějte se hezky. Takže zítra, Leušku, a mějte se ano, fajn. Vy taky. Takže děkujeme za zavolání. Moniko, máme 40. minutu, ten čas šíleně letí a já jsem to je ještě... Je to hrozný, já jsem se chtěla zeptat, jak to vypadá u vás s COVID-19. Tady u nás ta situace je taková, že jsou nahlášeny tedy skutečně vysoké, nejvyšší počty, jaké kdy byly pomalu 1400 lidí za den. To znamená, že... Máme, je tady hrozba, že sousedské nebo sousední země, jako Německo a i ty další, prostě zavřely hranice. Nejdřív to bylo teda pro obyvatele Prahy, teď je to i pro Českou republiku. Také z toho důvodu bude dnešní pořad se Zdenkem Chytrou. Bohužel ne, teda nemůže tady bejt s námi, protože by se také nemusel vrátit, oni by ho tam třeba nepak nevzali, musel by zůstat tady s námi. Dělám si legraci, ale mohl by přijít o zaměstnání, takže je to skutečně lepší, když to bude vlastně přes ten Facebook takhle udělané, nebo přes Facebook, přes Skype, abych byla přesná. Bohužel, z hranice se zavírají, z Itálie zatím zavřené hranice nejsou, ale také se obáváme, protože u vás je to teďka takové, bych řekla, vlažnější už. Jo, ano. Neví se nakonec furt, se neví, co se děje, co se bude dít a co se nebude dít. Já jsem měla plánováno teda, že přijedu v tom říjnu po těch volbách. Ano. Tak... Čekám, vyčkávám, co se bude dít, ale samozřejmě nebylo mi doporučeno si kupovat letenku, protože situace je velice nejistá, co se bude, jak to dopadne, protože ty čísla prostě všude jdou nahoru, no, co si budeme povídat, musí se teda na nás vyvíjet ten, jak bychom to nazvali, ten teror. Ano. A zvykejte si. Takže jako je to opravdu takový dost no, nejistý. No. Ano, ta budoucnost. Nehledě na to, že my teda jsme ještě dostali takhle oběžník, že jako teda koordinátoři a další jako lidi, kteří teda mají nějaký funkce, placený i neplacený, takže
je jako, neříkám povinnost, ale doporučeno teda, chtějí nám, nás v té Katánii, takže ještě nevím teda, jestli teda pojedu do té Katánie, nebo kam pojedu, nebo kam nepojedu. Ano. Uvidíme, máme, poprosil nás o to Mateo, tak nevím. Opravdu, i když se to, i když je dneska 11., de facto máme nějakých 20 dní, něco málo přes 20 dní, vlastně tak furt stále není jisté, co bude zítra, že jo? Přesně, přesně. Teď kolikrát se stalo, že druhý den prostě najednou se někdo rozhodl a začal vydávat dekrety a tak dále, takže je to doba nejistá, nevím, a prostě jakmile budu teda něco vědět, tak dám vědět. No, ty čísla se tady zvedají, jenom tak prostě teda to, co nám říkají, tak máme vlastně 1616 nových nakažení. Je to plus 0,6% oproti včerejšku. Máme tady 10 lidí, že zemřelo, a 547 lidí se uzdravilo. A teď, co to sleduju, tak je to opravdu třeba za ty poslední 3 dny, co jsem se dívala, tak je to jako furt o něco větší i vyšší. No. Nicméně, jako jak říkám, pro mě ty důležitý čísla jsou dvoje. Ty, který jsou teda v nemocnici, protože mají opravdu symptomy, a ty, který jsou samozřejmě na jipce. Jasně. Jo, takže v Itálii máme lidi, kteří mají nějaké ty horečky, kteří mají nějaké ty problémy, ale nejsou napojení na dýcha, na kyslík a na ventilátory. Prostě jako ano, jsou na normálním oddělení, tak těch je na celou Itálii na 60 milionů obyvatel, jich je 1849. Já bych tomu... A na terapii, intenzivní terapii je na celou Itálii 60 milionů obyvatel, 175 osob. No. Moniko, já bych k tomu dodal tady jenom jednu věc, když už se tady takhle bavíme, protože jsem dneska zaregistroval článek o tom, že vlastně se tady jako je odboj proti rouškám. Já samozřejmě ten odboj do určité míry chápu, ale takové, že nebudu nikde nosit roušky a takové ty věci. Spousta lidí se naopak dostane do problému a když to opravdu bude hodně přehánět, může ještě poškodit alternativu. A to bych no, opravdu právě nerad. Tak určitě ano, chce rozumný náhled. S rozumem je potřeba to řešit s rozumem prostě. Na druhou stranu je to tady zase vyhrocené, takže jsou lidé, kteří nemohou tu roušku nosit. Prostě ze zdravotních důvodů mají různé zdravotní komplikace, kdy tu roušku nemůžou mít. A můžu vám říct, že je to velice nebezpečné potom někam jít, protože ten člověk je vystavený takovým útokům, že lidi jsou úplně zblblí a jsou velice zlí vůči takovému člověku, který se brání tím, že prostě má tady důvod, proč to nemůže zdravotní, ti lidé to nechápou. Takže je to až fanatické, jak prostě ti lidé se chovají vůči někomu, kdo třeba tu roušku prostě mít nemůže. To je další věc. Další věc, co se týče toho, tak by jsem chtěla říct, že samozřejmě všichni víme, že to na nás, když to tak řekneme tady všechno, tohle to, co se děje, ušili, že nás potřebují okleštit, že nás potřebují nějakým způsobem omezit, aby jsme se nemohli jako srocovat a tak dále. Ale to neznamená, že zase úplně jako nic neexistuje. Jako jsou lidi, kteří prostě tu smůlu opravdu mají. Samozřejmě ty počty těch lidí jsou do určitý míry pouze samozřejmě, ale zase jako tady v té Itálii opravdu ty lidi, kteří si tím prošli, známe. Tak vědět, co to je. Jo? A víme, co to je. Tady jsme řešili naposled jeden případ jednoho pána, Mario Fanelli, 64-letý pán, velice s výborným kořínkem, zdravý, měl prostě na vyšší tlak, bral pouze léky na vyšší tlak, jo.
ale nic jako extra, s tím, že ten se teda dostal do nemocnice, po 20 dnech hospitalizace byl negativizovaný, ale problémem pro něj zůstalo to vedlejší poškození, protože on měl tu smůlu prostě, že to dostal hodně a že mu to teda poškodilo vnitřní orgány, a i když teda se prostě ho vlastně několikrát operovali, právě ty poškození, ty vedlejší, že jo, účinky, to jsou, co teda je jakoby roztrhaný ty plíce a další, tak jsou fatální problémy a tak dále, tak prostě nakonec nepřežil po 6 měsících vlastně po tom, co vlastně už je negativizovaný, tak zemřel, takže to je hodně smutné. Paní, Moniko, ano, máme tady telefon. Máme telefon, jestli jo. Už nám čeká. Zvedneme telefon, slyšíme se. Volající delší dobu. No, to jsem ještě já, Aleš Bučky. Já totiž chci reagovat na ty roušky a to uvedu trošku na pravou míru. Ono, rouška je v určitých věcech jako potřebná, to neříkám, že ne, ale tady totiž to nespokojenost lidí ohledně těch roušek je spočívá v tom, že tady si totiž vláda udělá nějaké opatření, které je v rozporu se zákonem, tudíž s ústavou, protože v ústavě ve článku 4 se jasně hovoří o tom, že vláda, která nařídí nějaké opatření, tak to musí být dané jako zákonem. Hmm. A tady jako zákon o povinné nošení roušek jako není. Hmm. A opravdu tady začínají sílit dokonce aj hlasy aj veřejnosti, že je to nezákonné, a mají pravdu. Hmm. Nakonec to potvrdil aj Městský soud v Praze v dubnu letošního roku. A skutečně, pokud vláda chce něco takového dělat, tak by to měla vlastně mít zákonnou formou, mít ošetřeny, což nemá. Jo. Jestli můžu, oni si vždycky nějakou klíčku na to najdou. Ano, nějaký, jako je nouzový stav. No, veřejné ohrožení a tak dále, takže... Pane 4, že to musí být zákonnou formou, jo, to tam je jasně psaný. No jo, ale... Tady nejde. A tady jde o to, že ty lidi protestují proti těm ročkám kvůli tomu, jo, že nesmíme prostě vláda, ať je to Andrej Babiše nebo jakákoliv jiná, dovolit to, aby si vláda prostě tady dělala opatření nezákonnou formou. O to tady jde. Dobře, dobře, děkujeme za postřeh, my tady potřebujeme ještě něco probrat. Dobře, díky. Děkujeme. No, daleko nejhorší asi na tom je, že po těch všech peripetích prostě lidé nemohou věřit potom tomu, co tady třeba minister zdravotnictví řekne, protože oni opravdu jsou tak zkompromitovaní. A to je, myslím, ta vůbec největší škoda do budoucna, že ti lidé skutečně nebudou moc důvěřovat nikomu, když něco řeknou, protože oni si navzájem ještě odporují. A nevím, jak je to u vás také budou protesty, ano, že jo, proti těm rouškám, a bude, ano, se to jsou, taky zdůvodňovat. Jsou tady protesty proti rouškám samozřejmě, protože těch lidí, no, ale zase na druhou stranu třeba takhle, já to vezmu jinak, jo, já samozřejmě tu roušku si do těch uzavřených prostor vezmu, já s tím problém nemám, když nejsem na blízku nikomu, tak normálně si tu roušku sundám, si ji stáhnu, já to neřeším prostě, mám tady, já se na nikoho necpu, já tady chodím normálně bez roušky, roušku mám prostě buď teda v ruce, nebo v tašce. Když jsem šla ráno prostě na kapučíno dovnitř do cukrárny, tak jsem si nasadila roušku, tam jsem mi řekla, že chci kapučíno, vylezla jsem, sedla jsem si do zahrádky, sundala jsem si roušku, u stolečku, když sedíte, tak tu roušíte. Mm-hmm. A pro mě tohleto, tím to hasne, tohleto neřeším. Tady je problém ten, že, anebo další věc, neviděla jsem ani v jednom případě, speciálně teď, co stojíme třeba na trzích, jo, s těma petičníma stánkama, s těma politickými stánkama, neviděla jsem jedno jediné dítě, který by prostě si sundávalo roušku nebo tak, jo. Ano. Normálně fakt jako přísahám, děti jako to berou hodně líp než ty dospělí,
Ale zase tady u nás, jo, opravdu ty roušky prostě na tom trhu lidi mají, protože i kdyby nechtěli, jsou za to obrovské pokuty, že jo, takže někdo třeba brblá, nechce, ale stejně si ji nechá, protože na tu pokutu jako mít nebude, ale zase v zásadě jako když nemáte nikoho okolo sebe, tak vy strčíte nos prostě a nikdo vám nic nemůže říct, že jo, když na nikoho nikde nemluvíte. Přesně jako, tak. Já tohle to fakt neřeším. Já si myslím, jako, že pro jistotu teda jako mě vadí to, že máme ten nouzový stav, který nemá vůbec existovat, právě protože ten nouzový stav právě potvrzuje to, že oni ty roušky nakázat prostě můžou. V nouzovém stavu se přesně může tak. Cokoliv. Ano. Ta vláda má veškerý nástroje na to nařídit lidem cokoliv. A to je ten problém, protože samozřejmě tady ten nouzový stav je účelový. Za prvé to vláda nechává přijíždět migranty na schvál, protože je mezi nimi spousta nakažených, takže aby měla vůbec jakoby motiv pro to, aby ten nouzový stav tady vůbec byl, protože tady budou tyhle ty volby, takže můžou kdykoliv zasáhnout, kdyby náhodou jsme se nějakým způsobem někde srotili a bylo nás víc, než třeba se jim líbí, anebo když to zrovna není v jejich teda zájmu, tak aby nás rozehnali, anebo aby nám to zakázali. Mezi tím, co oni si sami dělají nějaký tamhle, teď jmenuje se to Festa della Unità, tyhle ty levičácký oslavy, jo, takže ty se dělat můžou. Šíjí tím můžou, ale my ostatní, třeba například Lega a vůbec lidi, patrioti, identitáři, prostě ty nemůžou nic, jo? Nebo jsou pod bokem a i kdyby náhodou nás bylo víc, než musíme, tak pryč. Samozřejmě jsi to řekla dobře, jestliže děláme akce někde u nějaký restaurace nebo nějakého podniku, tak samozřejmě musíme být natolik rozumní, a pochopit to, že ten průšvih by z toho měl ten pořadatel nebo ten dotyčnej, který nás tam nechá v tom místě. Uhum. Protože, jak jsi řekla ty, tady všude číhají šakalové, který už buď vám nevolali policii a který už by tamhle volali novináře, že tamhle nějaká Lega anebo tamhle nějaký svobodný rádio dělají něco proti, já nevím, nařízení a tak dále. Jo. Přesně, takže se zdravým rozumem, jo, samozřejmě. Tohle to je důležité. A samozřejmě ještě to jednou řeknu v rychlosti, protože za chvíli už nám končí čas. Samozřejmě já jsem proti jakýmukoliv očkování, že jo, a tady je ten další problém, protože celý tohle ten humbuk nastal proto, aby tamhle si někdo mohl nějakým způsobem být ještě bohatší na tom, že bude tamhle někde prodávat nějaký úplně zbytečný očkování. Mm-hmm. Máš pravdu. Oni totiž dokonce na to zabírají i léky, které už se tady vyrábějí delší dobu. Dokonce náš virolog Jiří Beran, je to lékař, který vyléčil lékem isoprinosinem asi 40 lidí, kteří byli skutečně v té rizikové skupině těch starých lidí, kteří skutečně byli velice ohroženi, tak on je všechny vyléčil, neměl jediné úmrtí a tento lék vyrábí asi 40 různých firem po světě. Je to velmi levný lék a proto také není zájem, aby tato informace vůbec se mezi lidi dostala. Tady musím teda pochválit Andreje Babiše, který řekl, že k tomu, aby ten lék se mohl prodávat jako proti COVID-19, tak k tomu musí být ještě přezkoušen. Na to musí být teda nějaký proces a ten on, že by snad zafinancoval, takže i tohle to je teda další možnost, ale teď já už ti nebudu bránit, máš, Moniko, ještě necelé tři minuty, je to na tobě. Ano, k tomuhle já navážu, tak jako ty říkáš o tomto levném léku, tak tady samozřejmě je věc, která je úplně zadarmo, což je plazma, že jo? O tom jsme se bavili, ano. Takže plazma, která se musí odebrat, ale velice záhy po tom, co člověk teda tím projde, protože
ta imunizace netrvá díl než měsíc přibližně, jo? Jako, takže tam je vidět taky to, že to prostě není přírodního vlastně původu. Jo, a chtěla bych sem dodat, že mezi tím, co jsme měli přestávku, tak mě byla zaslána jedna informace další ještě toho útoku Matteo Salviniho. A právě, že se dostalo teď do tisku dneska až teda, až teprve teďko, vlastně další video někoho, který vyloženě potom nenatáčel teda Matea, ale natáčel tu konžanku, když jí prostě tahala ta policie směrem od něj pryč a když jí tam museli spacifikovat u zdi, ano. Tak ona řvala, protože to na tom videu není slyšet, není to zrozumitelný, jo. A tam právě u tohohle toho videu to je srozumitelný a tam ona na něj řvala, uvidíš krev. Vyhrožování. Jo, takže to tam, tohle to je nová informace ještě. Ano. Takže... To je dobře, že... Že si tohle to řekla, protože potvrzuje to, o čem jsme se bavili, ale i ta výhruška tou smrtí tam zazněla a to by, doufám, že bude po zásluze potrestána tato osoba. Vážení a milí posluchači, my jsme se dostali do závěrečné fáze dnešního pořadu. Bohužel se musíme rozloučit, protože za chvíli bude pořad ze studia Beta se Zdenkem Chytrou. Já jsem chtěla poděkovat Monice Pilony, hrozně moc ti, Moni, děkujeme za čas, který si tady strávila, hlavně za informace, které si podala našim posluchačům a je to skvělé, že máme tak, protože v mainstreamu se nedozvíme o různých věcech, které se dějí v Itálii, tak vůbec nic. Tak já jsem chtěla poděkovat Martinovi za jeho spolupráci. Vážení milí posluchači, my se uslyšíme za týden, jinak musíme se rozloučit, protože už máme 19. hodinou, takže příští týden budeme pokračovat. Mějte se fajn a příjemný poslech dalšího pořadu. Naslyšenou.